Jedem. Základ číslo 1, raz, 2, no je teda příště, víte, takhle z toho přenášení. Dotkem. Základ číslo 2, a raz, step, 2, step, 3. Zpět základ číslo 3, raz, 2, step, raz, 2, step, raz, 2, step. Základ číslo 4, bez stepu raz, dva, tři, čtyři, zpátky, dva, tři, čtyři, ještě jednou, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, základ číslo pět, raz, dva, tři, čtyři, step, jo, základ, ne vlastně jak trojka, akorát oba kroky další, raz, dva, tři, čtyři, step. A my jsme přišli ještě očo. Takže to je jakoby základ číslo 4 s tím, že se rotujeme. Raz, dva, tři. Rotace. Raz, dva, tři. Čtyři, raz, dva. Rotuj, dokončuj. A raz, dva, tři. Čtyři. Podařit. Ještě jedno. Pomám se tady. Tak ukaž svůj teda. No, my bychom spíš potřebovali chlapské kroky, no. Okay. Tak. Základy. Raz, dva, jednička. Jo? Můžu jenom na místě, jedný nohy, zpátky. Jo, nedokonču. Přenesu. Základ číslo dva. Dva. Tři. Základ číslo tři. Raz, dva, raz. Základ číslo čtyři. Raz, dva, tři. Čtyři, raz, dva, tři. Čtyři, číslo pět, raz, dva, tři, čtyři, pět, raz, dva, tři, čtyři, pět. Očo, raz, dva, tři. Točím, raz, dva, tři. Čtyři, tam si přidali dvojku číslo. No a do zpátky očo. Raz, dva, tři, čtyři, zpátky, dva, tři. Čtyři, já můžu třeba zářovat. Výjdem.